Ahoj a dobrý den, já jsem Radek a vysledujete pořád poštovní známky, koníček nebo investice. Jak už je zvykem, ukazuji vám často ve svých videích zajímavé kousky, které nemusí stát statisíce a miliony korun. A tak tomu bude i tentokrát. Vybral jsem si pro vás pár exemplářů které vám dneska ukážu. Bude se jednat o známku Egypta, která je velmi, velmi zajímavá a řekl bych velmi raritní. Dále dvě velmi zajímavé známky Velké Británie a ještě jsem si pro vás nachystal jednu Čínu. První raritu, kterou si dnes ukážeme, je tato egyptská známka. Sama o sobě by nebyla nijak vzácná, Jedná se známku v hodnotě 2,5 p s přetiskem 5 parás a perforací 12,5 s původním lepem. Zajímavé na této známce ovšem je, že je to že má přetisk vzhůru nohama, jak můžete vidět oproti původní známce. A ještě k tomu je původní známka s deskovou vadou, takzvaná cleft pyramid, neboli je tam takový zásek na pyramidě, jak vidíte. Tadyhle ten bílý flek. Což je jedinečná záležitost, protože v odborných kruzích je tato známka považována za unikátní, že tato kombinace prostě je jedna jediná na celém světě. A přitom opět není nijak předražená nebo nějakým způsobem šíleně drahá. Tato známka se nechá celkem bez problémů sehnat nebo se dala sehnat, řeknu to takto, pod 1000 euro. A přitom je to světový unikát. Další známku, kterou vám ukážu, je už o něco dražší. Jedná se o známku Velké Británie zobrazující královnu Viktorii. Je to emise z let 1887 až 1900. Známka je v nominální hodnotě půl penny a červené barvě. A u této známky se jedná o variantu Tisk na lepové straně. Ono je to na té známce špatně vidět ale ta známka byla vytištěna. Toto je strana, na které ta známka měla správně být vytištěná. Je taková matnější, jak vidíte, čistý papír. A tady je to lesklejší. Prostě v tiskárně se stalo, že papír vložili do tiskařského stroje obráceně a známka byla vytištěna na stranu papíru slepem. U této varianty se ještě jedná o variantu s převrácenou průsvitkou. Známka je z okraje archu, je z tedy původní leb bez nálepky, což ji dělá opět výrazně vzácnější. Je doplněna certifikátem Royal Philatelic Society z roku 1980, který, který potvrzuje, že se jedná o pravou nefalšovanou známku. Je to velmi vzácná kombinace s katalogovou hodnotou 3000 liber. A musím říct, že na trhu se dá se říct, vůbec nevyskytuje. KOR v tomto stavu. Ještě si ukážeme jeden kousek z Velké Británie. Je to pětipencová žlutohnědá známka s původním lepem bez nálepky. Opět ukážeme si druhou stranu. Má krásný původní nepoškozený lep. A trošku takhle sem. Tak a je to na této známce je hezké nebo zajímavé, že se jedná o variantu na papíru bez průsvitky. Tyto známky byly tištěné na papíru s průsvitkou. Tato je ovšem na papíru bez průsvitky, což zní v tomto stavu, kde má nádherný původní lep, je velmi hezky vystředěná, vycentrovaná, nechybějí žádné zoubky, dělá velmi žádaný exemplář mezi sběrateli. Katalogová hodnota je 1200 liber, známka se nechá senat za, řekněme, polovičku. Je to opravdu krásný exemplář. Z Velké Británie se ještě přesuneme na druhou stranu světa, do Číny, a ukážeme si tento nádherný pár známek. Uh, Chinese Imperial Post z roku 1898 jedná se o 30 centovou růžovou známku horizontální pár uh, s variantou vynechaná perforace jak vidíte, tady chybí perforace což ji opět dělá velmi, zná, vel, velmi vzácnou známka uh, má velkou část původního lepu a katalogová hodnota podle Stanleyho Gibbonse je 5 tisíc liber. Každopádně, jako ve většině případů, to není tržní hodnota. Tržní hodnota je o poznání nižší. A když budete mít štěstí, tak se vám ji podaří sehnat někde mezi 1000 až 2000 liber.